Já jsem si myslel, že to normálně otočíte. To vypadalo. Ne, co? Ibera to v tom rozhovoru popsal přesně, že když jsme na 2-2, tak i my jsme věřili, že ten zápas jsme si schopni otočit. Ale nás potrestali ze standardky, no, jsme úplně dobře nepokryli tu první tyč a vlastně Volte to dal z běhu na zadní, takže to je jednoznačně naše chyba, můžeme se to sami a pro nás je to velký zklamání. No. Při gólu na 1-2 si tam vlétl, řekl bych, podobně z toho křídla jako proti Mladé Boleslavi, když si taky tímhle způsobem vyrobil gól, teďka vlastně si vyrobil nebo spolu vyrobil gól Katie. Dostáváš se v Bohemce víc do koncovky, cítíš to tak, že je to na tobě hodně? Těžký takhle říct. Hraju zase na té levé straně, kde jsem vlastně hrál takřka celou kariéru a ty balony, které já jsem tam dostal, teda hlavně tady ten od Pepi Jindříška, tak mi vešel úplně přesně, že jsem si to dokázal dát před reglera a golman na mě vystoupil strašně vysoko, takže v tu chvíli nemělo cenu nějak střílet a já jsem to dával pod sebe na odháněla, který bohužel teda z první to netrefil na tu zadní, kde bylo úplně volno, ale asi chtěl dát golmanu ještě šanci, tak to dával na první. A Ibra se naštěstí skvěle zorientoval. Já totiž myslím, že i dokonce ten Keita to právě zblokoval a pak to naštěstí dorazil. No. Takže dostávám se tam tak, jak jsem tam dostával dřív. Je mi to takový, přijde mi to pro mě přirozený, ale ono je to sice fajn, ale když jsou ty body, tak tady ten efekt tě úplně těší. No. My tady teď v poslední době čteme přímým aktérům zápasu i hodnocení v deníku Sport. To je taková oblíbená hra naše, jo? Tak na co se cítíš? Tvoje známka, 1 až 10. Nevím, no, můžu to dělat, že jsem to neviděl, ale viděl jsem to, takže viděl to? Mám 6, no. 6 máš, tak to jsi nejlepší. Zatím tady Michal Trávník měl 4 a minule Kuba Mareš 2. Tam už to skoro hůř nejde. Takže ty jsi to dneska vytáhl na 6 a Ondra Kolář, Ondro 5. Ale jako, jak jsi mohl být lepší, když jsi nedostal gól? Já osobně tomuhle nějak moc nerozumím. Od té doby, co jsem přestoupil do Slávy, tak plus minus mi dávají 5, 6, takže já už na to ani nekoukám a nevím, jak to hodnotí. A 6 dobrý, ne? Ty teda to sleduješ, protože třeba Pavel Vrba po zápase říkal, že si v deníku Sport můžou psát, co chtějí, že ho to nezajímá. Tebe to zajímá? Já musím říct, jako někdy to vidím, někdy ne. Není to o tom úplně, tady to hodnocení není až tak třeba pro mě osobně důležitý. Tam je důležitý, jak za prvý to vidíš sám, nebo jak tě hodnotí trenér. Ale třeba, jak říkal Ondra, jako golman udrží nulu a dostane 5, mi to přijde málo. No. Jako to samý hráč. Možná bys měl nějaký gol ještě dát. Aby jsi měl aspoň 6. To tomu asi chybí, to bych třeba měl 6 aspoň, no ale... Někde je to takový, já si myslím, že je strašně těžký jako hodnotit 22 lidí na hřišti, aby to bylo fakt jako nějak extra objektivní, aby se tam dalo zachytit všechno a navíc redaktoři, tady konkrétně třeba Sportu, neví třeba jaká jako někdy taktika, jo, takže ty výkony můžou být trošku pomíjivý. No. A tak ono je to lepší nečíst. A ty jsi to nečíkal? No ne, no tak za nás to bylo tak, že my jsme ještě pořádně neměli sociální sítě, takže my jsme ráno letěli do trafiky, ti, co jsme měli zájem o to vidět, jako jsme dostali známku, no ale to bylo pořád, a když jste tam potom viděli 3, 4, nedej bože, ještě níž, no tak vás to tak sražilo dolů, pokud nejste psychicky silný, že ve finále už teďka s odstupem času zjišťuji, že lepší nečíst. A když jsi dostal špatnou známku, tak jsem z toho byl špatný. A vylepili ti to třeba na skříň? Ne, to zas tak nebylo, ale nebylo to dobře jenom z toho důvodu, že to každý honil a pořád se chtěl předhánět jeden před druhým a pak už to dělal i nedobrou atmosféru v šatně, protože někdo dostal horší, někdo lepší a přitom si myslel, že hrál líp než on a tak dále, proto lepší nečíst.